Merry Christmas. Veselé Vánoce. Merry Christmas. Veselé Vánoce díl. Vydání číslo 1. Já, Patricie, naše kámoška a Elizabeta táta. A kdo tady mluví jak debil? Já mluvím normálně, jenom já mám rýmu ty debile. Takže. Neříkej tam to, ne já, Patricie. Teď mě usvěděla Patricie, Elizabet. A pro štěstí jsme jí měli zahlít, tam to jsme nesmí. Se nám tady chybí kamarádka Ruska. No, ty takže Nio, vysmrkej se. Počkáme na ní. Dokumentací to zahodíme. Radši dokumentovat nebudu. Takže, zabavíme to teda znova, když jsme chtěli vysmrkat. Nebo nemám zapalovat znova. Ne, už ne, taky zapaluje. To projít, tak peny. Tak to metrů. Aby jsme jako přijeli se na nás podívat někdy. Určitě jim tady uděláme dobrý město. Tak na to, co to trošku byla, Tak na dalším videu. No to sloučíše. Takže holky, řekněte něco o tomto videu, ale neříkejte, jaké to je město, to někdo třeba pozná. Tohle. To je vlastně, já jsem se nachysomena. Takže vlastně, tohle video je vlastně o Vánocích. A vypadá opravdu Vánočně, všude plno sněhu. No. Všude nic ještě není. Včera byl. Ale počkej. Ale vlastně, tohle video. Je vlastně o tom, jaký jsou, kde vánoční výzdoby vlastně. A to moc nikdy nejsou. No jako skladu, že jo, už od dříva, ale když jsme zrovna na místě, kde moc nejsou. No právě, že se musíme podívat, kde tam je tento strom. Ten moc vánoční nevypadá. No právě, to je úplně vánoční debil. Vánoční Ne, to Hele, ježo! máme tu vánoční jeřáb. Jo, a jako kdyby jsem řekla to video, si bych řekla, že jsi škodný. A nebo jaro. No, to bych neřekla. Protože já jsem to jiný vlastně. Teďka jsem málo spadla. No, ne. Vlastně Vánoce jsou o tom, aby si lidi vzpomněli, jak se narodil Ježíšek. Tak jak se narodil, když nám to chceš připomenout. Vlastně Ježíšek se narodil. Vlastně, že 8. třídě. V 8. třídě, co? To král. Ježíšek se narodil, když byl v 8. třídě. Ne, to se děje učit Ježíšku, tak zdržu. Takže. Je to vlastně, Ježíšek se narodil v Betlémě, to všichni víte. Byla panenka. Panenka? Já máma se jmenovala Marie a jeho otec Josef. Narodil se v chlívě, kde teda přespali. Ve chlébě? To je jedno, kde teda přespali, protože je nikdy nechtěli vzít. Protože zazvonili, nebo tak začekali vlastně, narodil se u jedné chlívy a ti jim řekli, že se vzpomněli, že přijela druhá sestry. A jak by podle vás vlastně měli vypadnout? Že přijeli jejího muže, která má 7 dětí. Takže jak to měla vypadat Vánoční výzdoba v našem městě? Vánoční výzdoba by měla vypadat. V našem městě by měla vypadat výzdoba tak, že by měly být ozdobená nějaká okna, stromy a všechno možné okolo. Jenže tady se podívejte, prostě všude ani všude prostě není ani kousek ozdoby. Takže vůbec jako... Podívejte tady, Penny Market, ani není ozdobený Penny Market. To naštve, no. No to je prostě... Ani tam nemá ozdobené kola. Nemají vůbec nic nemá. Ani ta podívaná policie ČR nemá prostě ozdobený To prostě snímat nebudu. No, to se dejte. A když jsme se bavili o Ježíškovi a o Vánocích a Vánoce jsou vlastně i o tom, aby vlastně si lidi dávali dárky pod stromeček. A jaké dárky A ty to taky vlastně ten Ježíšek, ano. Ale aby byl šťastný a vlastně přeji jim všechno nejlepší
z nového roku. A ty, co se na to teďka koukáš, tak určitě vědí, že holky, které se natáčely, Jsou velmi chytré. fakt opravdu. A teď právě já to video.